Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se dnes podíváme na HTC Desire HD na Androidu 2.3.3, který právě předevčírem HTC vypustilo. Než se podíváme na všechny změny, tak se podíváme hned na tu hlavní, než se upatlá display a tím je sytost barev. Černá barva už je sytější a tmavší, působí více černě než na verzi 2.2.1 a docela se dá i srovnávat se Samsungem Galaxy S, s kterým jsem to právě včera srovnával a rozdíl už není tak velký. Bohužel dneska ho tady nemám, takže si to nemůžeme ukázat, ale černá je fakt černá. Škoda, že to tady na kameře nejde pořádně vidět. A druhou největší změnou je potom rychlost. Zbylé změny už jsou spíše takové designové, že místo šipky už tady máme jako mřížku dostupu do menu. Lišta v menu se taky změnila na všechny programy, pak oblíbené anebo stažené. Stanový řádek se také změnil, takhle vypadá na oko úplně stejně, ale dole si můžeme všimnout, že na druhé obrazovce můžeme vypínat Wi-Fi, GPS a další funkce, nebo je i zpátky zapínat. Další změnou je právě i widget pro lidi na kontakty, že už je i takhle menší, kterým si to můžeme ukázat ve všech widgetech. První byl přece takhle velký, pak byl jenom takový proužek, pak to bylo takový. No a nové je právě tenhle ten. Widgetů tady samozřejmě přibylo trošku víc. Zaznamenal jsem jich, myslím, asi 3. Ještě u hodin tam byla změna, že místo počasí se zobrazoval věci z Facebooku. Pak u fotoaparátu máme změnu. Že nabídne více efektů. Zaznamenal jsem asi 2 přidané. A pak samozřejmě nové funkce u fotoaparátu, že už máme i GPS polohu u fotografií, můžeme vypínat i autofokus. Ale nastavení makra bohužel zase není. U počasí, když se podíváme, tak přibyly zvuky.
U galerie tam žádné změny neprošly. Galerie umí přehrávat i filmy v AVI, ale to už uměla minulá verze 2.2.1, kde jsme se to mohli vidět na minulém videu. Ale jinak nové funkce nějaké bohužel nepřibyly. Možná jsme čekali nové Sense 3.0, ale bohužel také jsme se nedočkali ani nového lock screenu. Pořád je ten starý. Říkám změny na ty nejhlavnější, že je lepší sytost barev, že telefon je rychlejší a zaznamenal jsem i u něco větší výdrž baterie, tak další designové změny budete spíše hledat lupou než takto. Takže změn moc takhle neproběhlo. Ploch je pořád 7. Ani barevnost ikon taky neproběhla. Přibyla tady nová funkce Downloads, kde vidíte všechny stažené soubory. Zatím tady mám jen jeden jediný a to je právě nový Android 2.3.3 Gingerbread. Ale jinak říkám, žádné jiné změny neprošly. I vypínací obrazovka je pořád stejná. Jenom upozorňovací tabulky se trošku v designu změnily. Pak tady máme i nové ikony, když vám přijde e-mail, tak číselo na e-mailu už je takové zelené. Není už jako minule. Takový mírný designový prvky. Ale jinak nic podstatného. Nejpodstatnější je fakt snad ta rychlost. A úhly pohledu jsou už taky dobré. A jak říkám, display se dá docela srovnat i se Samsungem Galaxy S, kde už věrnost barev je spíše stejná. Tak to je pro dnešek vše. Děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videopohledu.